a je mega tlustá, čili a nemá žádný fyzické schopnosti, čili to nejlepší, co je mohla udělat, mohla udělat je prostě někomu dát ten baťoch. Kurva, kdybych dostal nějaký gír, já ho hned dám někomu, kde je fyzicky schopný provádět nějaký superhrdinství, protože evidentně jako sorry, ale někdo jako já, kdo se zadejchá, když uběhne asi pět metrů, ty vole, nemá co dělat v nějakým superhrdinském týmu, ohrožuje život sebe i všech ostatních, čili Trailblazer já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Jo, já měl vlastně dneska jednu úplně zajímavou informaci, na kterou jsem zapomněl. New Warriors. Zajímavá věc. Marvel má skupinu hrdinů, který se jmenují New Warriors, OK? Původně tenhle ten tým byl kdo v podstatě? Nějaký Dwayne Taylor, je to jedno, oni nikdy nebyli nějak, nebo ne, mně přijde, že nikdy nebyli nějak moc populární, ale občas se někdo z toho týmu uh, dostal prostě do nějakých dalších těch, do nějakých dalších komiksů, ale moc jich úplně nebylo. Čili Team New Warriors, OK. Já jsem asi nečetl žádný uh, ten pořádně vím, že tam byla nová, vím, že prostě, jo, no, vím, že nějaký lidi jako byli součástí, co prostě se později objevili v nějakých jiných komiksech, dostali vlastní série. Ale dohromady těch komiksů ani nějak moc neexistuje, jako když se kouknete na tuhle wow, překvapivě dlouhou historii super týmu. Tak tady nová Sun Girl, Hummingbird hádám byla občas někde, Scarlet Spider, OK. A dal tam byla Jo, jasně, Jubilee tam vlastně byla. Velkou, ale jenom mám pocit. A prostě, vlastně, jak vidíte, tak hodně se střídali ty, uh, ty osoby v tom. Teď k tomu podstatnému, OK? Čili nějak moc, ne nějak moc podstatný uh, super tým, jo, Firestar a Speedball a takhle to byly svýho času docela jako známí hrdinové. Ale to mi nezáleží, že Marvel se rozhodl obrodit tady New Warriors. New Warriors, teda. A... Toto je nový tým. Nevím jestli... <laughs> Nevím jestli to... Zní skoro všechno, jsou to úplně nový hrdinové! Wow! Velice cool. Nezdaritě, jestli arte. ...medvejslový kód, najdete mi CZ Medved. Není to Medved. Bohužel. A možná, že už takhle vidíte, že pár z těch postav... ...je tak trochu zvláštních, okej? Okay. Jako, ono to nejdá si zazumovat nevím, ale tady je třeba vidíte trochu víc zblízka, když si dáme takhle na novou stránku. Jako, ještě nevyšlo ani jedno číslo, ale když můžu, můžu ten obrázek prostě jenom zobrazit na nové kartě, jako jsem to chtěl udělat předtím, tak. Jako, celkem zajímavá sbírka postav. Tady Marvel dneska vydal představení tělen z těch nových uh, New Warriors a. Nové postavy, jako vrací se nějaký starý, hádám, že oblíbenci pro lidi, co to četli. Zméně, nové postavy jsou Screen Time. Oh yeah, a cože je zač Screen Time? Pozor, jako superschopnost, kterou nikdo z nás nemá, všichni bychom ji určitě hrozně moc chtěli. Ten člověk je připojený na internet, protože až moc koukal na memes. Oh yeah. <laughs> Takže <laughs> chlapec, který byl, no teenager, který byl prostě posedlej memes a jeho mozek se připojil k internetu poté, co byl vystaven dědečkovou experimentálnímu internetovému plynu. Wow! Wow! A to jako překládám přímo tady z toho originálu. Teď kon <laughs> může používat rozšíře, rozšířenou realitu a, reál, a mapy, reálné mapy v reálném čase. O můj bože, ten člověk umí používat Google mapy. Všichni, <laughs> musíme ty vole. Screen time, proč to není green screen, to nevím, zíle. Takže velice skvěle. A taky dokáže i hned vygooglit jakýkoli fakt. Wow, nikdo jiný to neumí, to dokáže jenom screen time. Dělá, tohle, z ní tohle vlastně génia, určitě se chová, jako by dělalo. Wow, skvělé, není to skvělé, to, je geniální postava. Tohle nepovedený aprílový vtip, že jo? Bohužel, to jsou reální nové postavy Marvelu, který by možná fungovaly, kdyby celý ten komiks byl v podstatě parodie sama na sebe a na prostě tyhle ty věci, ale bohužel podle toho, jakým způsobem je tohle to napsaný a podle jistě toho, co se proslýchá, to má být absolutně vážný, OK? To mě zajímalo, kolik superhrdinů vzniklo, takže někam spadly, něco se žerali, či vdechli, drtivá většina. Takže tady chtěl jsem mít teenagery, který, který jsou jako současný, řekl, Kibble Smith, což je autor toho komiksu. Mimochodem, s jménem Kibble Smith, jako rodičemu, bohužel chudákovi, evidentně nikdy nedali ani šanci být normální. Jo, nebo něco kouslo a tak něco je ozářilo, prostě jako, no. Takže New Warriors byly vždycky takový prostě zvláštní postavy, už od začátku nějaký skateboarding, nebo skateboard, Night Thrasher v 90. a potom měli vlastně ten reality TV prostě skupinu v roce 2000. Takže prostě teď jsou to skurvený social, je to mimr a social justice varioři evidentně. Ano, to si neděláme prdel, nebo Marvel si tady nedělá prdel. Jejich nový superhrdinové jsou Snowflake a Safe Space. Snowflake a Safe Space. Já normálně úplně, já chci z toho. Snowflake a Safe Space, jako to je next level shit tohle. Jsou to teda sourozenci. A přestože já jsem byl na obchodce a strašně mě to nebavilo. V té střední škole. A pozor, pozor. Jenom jako, aby jsme se vrátili k tomu New Warriors Marvel. Tak. Musíme se podívat na tu obálku. Abyste viděli, jak hrozně creepy se ty dva objímají úplně na obálce toho skurveného komiksu. To je jako, Ježíš Mare, proč jsem zase udělal tohle místo, abych to udělal takhle? To je jedno. Prostě ty ve nevidíte, protože to nemá žádnou kvalitu. Prostě. Tohle. Ta to, to nevypadá jako úplně sourozenecký obětí. Takže dost možná je to nějaký alabamský, incestní pár sourozenců nebo něco podobného. Nicméně, zde psychikátore, je. <laughs> takže snowflake a safe space, safe space. Psychická dvojčata. Všechna dvojčata mají psychické schopnosti, ale my jsme. Psychičtější! Skvělé. To je vidět, že ten člověk je spisovatel, prostě, když dokázal napsat takovouhle úžasnou větu. Takže sněhová vločka může materializovat uh, vločky, A teda jako jsou to šurikeny, ale ve tvaru vloček. A prostě ty hází. Wow, hvězdice. Holka, co má hvězdice? To je super OP schopnost, evidentně, jako to je. Hodně dobrý. A teď Safe Space pro změnu vytváří růžová silová pole, ale nemůže v nich být sám. Jeho reflexy fungují jenom na to, aby chránil ostatní. Skvělá věc. To je vynikající práce. A co mi kromě toho nic vlastně, jo, v pořádku. A jejich teda jako psychický ten, jak to říct, jejich osobnost je, že se super zajímají o moderní kulturu a optiku a vidí jejich, co, super uh, hrdinství jako po ironickou meditaci na využívání násilí k tomu, aby bojovali se šikanou. Jo a ještě tady na konci je pravděpodobně to streamují. Jakože prostě chtějí streamovat své superhrdinské kousky nebo něco podobného. Wow. Snowflake a Say Space jsou dvojčata, říká ten spisovatel nebo scénárista. Jejich jména jsou velice podobná screen timeovi. Je to tak nějak ten nápad, že... počkejte Jo, jakože ten základní nápad za nima byl, že tyhle ty termíny se teď hodně jako tak nějak hází kolem na internetu a oni je nevidí prostě jako špatný termíny že oni vzali tyhle ty slova a nosí je jako odznak skvěle, není to skvěle? já zas zdu. Z nechci vyděžovat svůj internet o, okej, okay, mi se lopalo. snowflake je něco jako dagger? něco jako dagger ze seriálu Kouken and dagger. jaký slova? slova jako snowflake a safe space a screen time Což screen time ani nedává skoro smysl, protože screen time se používá pro herce, který jsou na plátně, jakože měl v té roli tolik screen time, nebo tahle postava měla takovýhle screen time. Takže tohle by měl, jakože nepoužívá se to pro ten čů měl do monitoru takhle dlouho, že Čili tenhle ten člověk nedává vůbec smysl. Tyhle ty dva dávají bohužel smysl, ale jsou fakt retardi. Tak, Uh, a počkej, jak to pokračuje. Takže uh, že safe space je velký, je prostě nařáchlý týpek, umí dělat silový pole, a jenom na ostatní, dobrý to psal už nahoře. Snowflake je samozřejmě nebinární, nebo jak se to česky říká, prostě taková ta píčovina, co si lidi vymysleli, aby si mohli jednou říct, že jsou kluka, jednou říct, že jsou holka. A Říká, i, říká, neříká se jí ona, ale oni, takže se jí říká v množným čísle. Velmi dobrá práce a má sílu to dělat prostě ty skurvený vločky, házet jako šurikeny, úplně totálně slabý shit k hovnu prostě. co je to za dementní schopnost, umí udělat silové pole na ostatní, to je totální bullshit. Zatímco dělat sněhový vločky je super skvělý, a ne, tohle je prostě celý úplně tak, to je tak epický fail od prvního prostě od začátku až do konce to je to. OK, a uh, Snowflake je člověk, který má tu víc ofenzivní sílu, Safe Space má defenzivní sílu, dobrý, je jsme viděli. Jo, jasně, protože jakože chápete, že Snowflake, prostě jako sněhová vločka, je v naší kultuře prostě braný jako něco tak nějak, ...čistě co se snadno zničí, něco jakýho, jak se říká, křehkýho. Chápete? a tohle to je charakter, který je prostě víc ofenzivní a použijete to, ten křehký objekt, aby vytvořil něco ostrýho a nebezpečný. Sračka je to hrozná prostě. Nikdo nemá rád někoho, kdo by o sobě dobrovolně říkal, že je skurvený snowflake. Safe space. P ty vole, co to kurvé. Be negative, další nový člen. Jako obojí je totální bullshit, je to tak. Včera se jelo taky, jak to, mi přišel mail, včera se nejelo. Takže to bude od Agrela kde je ten mimo Adgrayla? to je taková jako kotina. Jo, to by se hodilo. Výborný, tleskám, já taky, to je skvělý. Uh, co dneska jde? Já nevím, Marvel bude vydávat nový New Warriors a představili uh, čtyři nový superhrdiny, tak jsem si říkal, to pět, o oh, pět, já jsem zapomněl na morbidně obézní Trailblazer, protože ta kurva blaze ne jakýkoliv trail, hleda pokud blaze myslí ve, ve, smyslu jako blíz. To by... Možná nás sežere ten trail, tu cestu, ale jakože by se po ní nějak řítila ku předu, to se říct nedá rozhodně. OK, no a tak uh, oni nikdy nebyli úplně nějak moc prominentní tým, ty New Warriors. Takže be negativ OK, to je asi nejlepší z nich všech, upřímně. I když je to růžový upír, doufám, že je to kluk uvidíme. Je tohle té teenager, upír, byl vystaven krvi Michaela Morbea jako kluk a prostě byl takový ten rogue, čili jako jako, jakože zloděj, ale ne, není to úplně zloděj, že ho? je to darebák, nebo jak, tak by se to dalo před, přeložit. Tak to rozhodně přeložili ve Star Wars, ale často se taky překládá jako zloděj a myslím, že tady to neznamená prostě přímo zloděj. Je to dohromady jedno, ale prostě potom mu zachránila život nějaká medikální ta procedura a on začal stárnout jako normální dítě, ale má všechny morbiovy schopnosti. Taky je velice posedlý hudbou a devadesátkama a takhle. No, takže to je docela, já nevím, to je mohla být docela zábavná postava, teenager posedlý devadesátkama, to je v dnešní době relativně normální a je to tak trochu zajímavý. Tum, i to počkat, funguje nám dneska tum. Tum! O, oh, buď pochválen, bože. Jak můžu nevědět, tak já mám pohlaví, dá se to vůbec nevědět. Nevím, se zeptej tady Snowflake. <laughs> Každopádně, B negativ je... goth got když je jako gotik. Ok. Hele, já nevím, na tom nevidím nic špatného. Tohle je jediná z těch postav, která mi přijde tak nějak, že by mohla být i celkem jako zábavná. I když... Uh, prostě... Dobrý, je to upír, ale byl vystaven Morbius nebo jako Living Vampire, oni v Marvelu jsou upíři, že jo? A Mal Michael Morbius není úplně standardní upír. Říkal jsem to v nějakém videu, nebo ještě ne? Já jsem chtěl dělat video o Morbiovi, ale myslím, že jsem ho doteď neudělal, že jo? Čili, uh, tohle taky bude, jakoby, ne úplně legit upír. Je zvláštní, že má uh, normální upíří tesáky, který Morbius... ...dívej, večka, Morbius je vlastně nějaký má, ale on se uh, krev těma rukama, že jo? Michael Morbius Marvel Jo, ale to sáky evidentně má Měl je i v kresleném seriálu Má je i v komiksu OK A on měl totiž přísavky na těch uh, rukou, který má já nevím, jak to s ním bylo potom Já jsem nedočet všechny ty komiksy s ním Kdo ví, ale není to prostě standardní upír Protože Michael Morbius uh, sám na sobě udělal vlastně vědecký experimenty A díky tomu získal tyhle upíří schopnosti. On měl nějakou, byl to vědec a měl nějakou nemoc, která způsobovala rozpad krevních buněk a experimentoval s vampírama, nebo vampíříma a netopírama, který prostě měli nějakou imunitu vůči téhle nemoci a díky tomu získal ty schopnosti a všechno ostatní. Čili tohle by měl být standardní upír, jako Marvelověc standardní upír. A nemáku to bylo cenzurovaný těma přísavkama. Jo, tak možná, že to bylo v animáku jenom cenzurovaný, ale prostě není to normální upír. V Marvelu jsou normální upíři a Michael Morbius není úplně mezi, mezi ně jakoby nepatří. Čili jo, no, tohle vypadá prostě celkem zá zábavně jako goty, co posedlej devadesátkama a je upír jako já nevím, to je docela vtipný upřímně. Tohle to mi přijde, že je fakt legitimně celkem vtipný. Trailblazer. <laughs> Okej. Okay. Trailblazer je normální děcko, který spadlo do světa Teenagerů, superhrdinů, kvůli jejímu magickému baťohu. Ano, magický baťoh, který je vlastně kapesní dimenze se zdánlivě nekonečným prostorem, ze které dokáže vytáhnout užitečné anebo náhodné objekty. Není vždy pod její kontrolou, co vytáhne. Tvrdí, že její síla pochází od Boha, ale ne toho, kterého myslíte. Čili je to samozřejmě indiánka, má baťoch a je mega tlustá, čili a nemá žádný fyzické schopnosti, čili to nejlepší, co je mohla udělat, udělat, je prostě někomu dát ten baťoch. Kurvák, kdybych dostal nějaký gear, já ho hned dám někomu, kdo je fyzicky schopný provádět nějaký superhrdinství, protože evidentně jako sorry, ale někdo jako já, kdo se zadechá, když uběhne asi pět metrů, ty vole, nemá co dělat v nějakým superhrdinským týmu, ohrožuje život sebe i všech ostatních, čili Trailblazer jako, jako jo, no. A její schopnost je prostě, že má baťochno. teda. A ta z něj náhodný věci. Co z něj dokáže vytáhnout, na to si bude muset počkat. A jako ta schopnost by mohla být, ty běháš, občas dobíhám tramvaj, že je jako no tak. A nevím, jako tlustá indianka s magickým baťohem, jako je to mega wow. Trailblazer chce teda pomáhat lidem, a nemyslí o sobě jako o superhedince. Zatím, říká Kibble Smith a Marvel Universe, jasně, prostě, prostě to ono. Takže, skvěle. No. To jsou noví hrdinové, ze kterých se budou tak nějak skládat New Warriors. A vypadá to teda opravdu extrémně zajímavě. Jo, magický baťoch je aspoň tak trochu nová schopnost. To umí i spider pick. Jo, no, to umí spider pick. Švědně z toho batu tahá XL burgery. Jako častější než je zdrávo, je z něj tahá nejspíš, no. Ach jo, jestli jste, jde z toho batu vytáhnout cokoliv, co by s ním asi tak udělal Deadpool. Jako, ale ono, když se tady píše, že to vlastně pořádně nekontroluje, co z něj vytáhne, tak je to takový jako Dokážela, dokázala by z ní vytáhnout třeba torovo kladivo nebo rukavici nekonečná, Infinity Stone, nebo něco úplně OP, nebo z ní dokáže vytáhnout jenom normální věci, jako já nevím co pro vás, jo jo, mobil, hadřík na Braille, nebo já nevím prostě. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus